a my si v tomto čase povíme něco o tom, jak se chovali naši noví Evropané, samozřejmě v uvozovkách, mám tím na mysli tedy migranty v Itálii, to některé jedince či skupiny muslimského vyznání. Takže tím bychom začali. No a úplně nejdřív bych začala tedy citováním jedné otázky z rozhovoru, který vyšel, nebo který mě vyšel na Parlamentních listech 25.12., tedy toto pondělí. Otázka zněla: která italská města jsou uprchlictvím z Afriky nejvíce postižená a můžete trochu popsat život v nich? Zde jsem odpověděla. V Itálii se vždy potýkala s následky nelegální migrace hlavně velká města, ale to už není dlouho podmínkou. Do větších měst se stahují hlavně skupiny, které mají co dočinění s prodejem drog a další kriminální činností různého rázu, jako jsou krádeže, fyzické napadání a znásilňování. Ano, protože ilegalita s sebou nese vždy negativní dopady. Ve větších městech, kde se zhlukuje vesměs muslimská komunita, rostou mimo jiné i nelegální modlitebny, například v garážích či jiných prostorách k tomu neurčených. Tvoří se tam pak zóny s velkou koncentrací migrantů. Život Italů v těchto zónách se radikálně mění k horšímu, jak z hlediska bezpečnosti, tak z důvodu prudkého pádu tržní ceny jejich nemovitostí. Nejvíce je tato situace vidět například v Miláně. No a zde jsem samozřejmě dala jeden příklad, protože kdybych tam měla ty velká města vyjmenovat, tak samozřejmě jich bude mnohem více a to by byl dlouhý seznam. Dále jsem napsala: poslední dobou sledují vývoj ve městě Monfalcone v provincii Frulansko-Julské Benátsko, kde je počet domorodců skoro menší než počet přistěhovalců. Napsala jsem skoro menší v tom smyslu, že jsem chtěla upozornit na to, že ten trend opravdu tady je. To město, já to trošičku tedy rozvedu, to město má cirka 28 tisíc obyvatel. No a jak se dozvíte později, tak minimálně 8 tisíc muslimů protestovalo proti uzávěrce dvou nelegálních mešit. Takže tam už to číslo je obrovské a ve školách opravdu těch autochtonních dětí je méně než těch přistěhovaleckých. A tady jsem to právě napsala. Třeba ve školách jsou děti přistěhovalců ve velké přesile, ano. A to je pravda. To s sebou nese obrovské následky. Muslimská komunita si diktuje podmínky, nerespektuje pravidla této země. V jídelnách nechtějí vepřové, kašlou na oslavy našich tradičních svátků. V poslední době jsme tam mohli vidět obrovskou účast na manifestacích proti Izraeli. Naštěstí se dostala k moci starostka za Ligu a od té mám opravdu mnoho informací. Je toho tolik, že by to bylo na zvláštní článek. Ještě bych chtěl upozornit na velký problém dětských gangů po celé Itálii, které tvoří vesměs mladiství z řad přistěhovalců, včetně druhé generace, tedy těch, kteří se již narodili v Itálii. Dle televizních reportáží se ale ani necítí být Itali a páchají hromadnou trestnou činnost různého typu. Dle oficiálních statistik předstihla v roce 2022 kriminální činnost mladistvých přistěhovalců tu páchanou italskou mládeží. To je vzhledem k počtu obyvatel Itálie v této věkové skupině velice závažné. Takže to byla jedna otázka a já vám zde právě budu chtít přiblížit jakési chování právě těch různých migrantů jiného vyzvání, tedy nerespektu k tradicím té země, kde oni se nacházejí. Takže já bych sem začala asi tím, že si řekněme například o jedné epizodě, která se stala, myslím, 14. prosince, protože 15. to už bylo v novinách a já třeba jsem si tady vybrala zprávu od tiskové agentury AGI
a která nám zde nahlašuje případ muže marockého původu ve věku kolem 30 let, který zapálil betlém vystavený v kostele na Piazza Independenza v obci Villa Stanza di Parabiago v oblasti Milána. Z dosud neobjasněných příčin muž vešel do kostela a zapálil betlém umístěný vedle oltáře. Oheň se rychle rozšířil na dřevěné lavice a stoupalo množství kouře, který byl vidět i zvenčí. Proto včasná žádost o pomoc hasičů, kteří plamen uhasili. Identifikovaný a zadržený muž byl převezen na policejní služebnu k výslechu. Silvia Scurati, česky Scuratiová, regionální radní ligy Milán a provincie, komentovala epizodu a označila ji za velmi vážnou skutečnost. Gesto bezprecedentní vůle, které mohlo vést k horším následkům, vzhledem k tomu, že kouř pronikl do celé budovy pár dní před vánočními oslavami. Může to být ta integrace, o které levice tolik mluví? Zde dodám, že italská levice je naprosto celá proimigrantská. Ruce pryč od našich křesťanských symbolů, od naší historie a naše hodnoty integrace prochází úctou k našim tradicím a naší kultuře. Jen doufám, že kostel Santa Maria Elisabeta ve Villa Stance neutrpí další škody a že tento zločinec bude potrestán. Tak to se vyjádřila nakonec Scuratiová a vyjadřuje naprostou blízkost k celé komunitě. Takže to byly její poslední slova v tomto příspěvku k této situaci, k této události. Samozřejmě těchto příkladů vandalství nebo vandalismu bylo více, tak jako každý rok. No a my se ale podíváme momentálně zase na to město Monfalcone. Vrátíme se k tomu tématu, o kterém jsem vám říkala úplně na začátku. Já jsem si vybrala vyjádření jednoho novináře z Il Giornale, jmenuje se Fausto Biloslavo, a ten se k tomu vyjádřil velice pěkně, napsal, nebo pěkně, trefně, ano, protože téma to pěkné není. A ten vyjádřil vlastně to, co se chystalo a to, co se událo v tomto městě, a nadepsal to titulkem Levice slaví Vánoce v mešitě. 23. prosince 2023 se konal protest v Monfalcone s islámskými extremisty proti zavírání nelegálních center. To by byl takovej úvod, vlastně o co se jedná. Já v tom článku nebo v tom rozhovoru pro Parlamentní listy jsem tam samozřejmě ten problém, který mají ty větší města, ale už je teda menší. Toto město Monfalcone má, jak jsem říkala, přibližně 28 tisíc obyvatel, takže to není ani úplně malinké městečko nebo vesnička, ale samozřejmě to má do velkých měst ještě daleko. A zde v předvečer Vánoc vycházejí muslimové z Monfalcone do ulic, píše Biloslavo, na protest po sporu se starostkou kvůli dvěma nelegálním modlitebním centrům. A italská levice stojí ve frontě spolu s partizány ve jménu tolerantní dobročinnosti, tak bychom to mohli nazvat, a zapomíná, že se Bengálci z města nemají v úmyslu integrovat v tom kraji, kde to město leží, tedy ve Friuli, Venecia, Giulia, tak to se tomu říká v italštině. Siamo tutti monfalconesi, no alle divisioni. Všichni jsme monfalconesané, ne dělení nebo ne rozdělování. To je výzva na letáku napsaném převážně v bengalštině pro toto muslimské shromáždění. Tvrdé opatření začalo nařízením starostky ligy Anny Marie Čizintové
a týkalo se dvou islámských center, využívaných také jako modlitební místa, která samozřejmě nevyhovovala normě, jako místa, kde by se měly konat bohoslužby, a to ani z hlediska urbanismu, ani z hlediska bezpečnostního. Muslimská komunita v Monfalcone má kolem 7000 duší, píše Biloslavo, z nichž většinou tvoří Bangladéšané. Samozřejmě, co si budeme povídat, na ty manifestace v tom městě, tam se ještě potom nahromadí ty, kteří žijí v různých menších vlastně místech okolo, a minimálně tedy těch 8000 z těch přilehlých vesnic se vždycky dává dokupy, když se jedná přímo teda o nějaké ty protesty. Tak to je všude napsáno právě, co se týče této akce, která proběhla i v jiných plátcích a denících. Muslimové odmítli nabídku faráře z Monfalcone, Dona Flavia Zanettiho, aby se modlili v oratoři San Michele. Takže toto bych viděla jako další velice smutný čin, slušně řečeno pravdoláskařství. Ano, a tady právě vidím ten problém v té podpoře. Nicméně, jdeme dál. Klíčové postavy jako Bou Konaté, původem Senegalec, které je po desetiletí v Itálii, svolali procesí den před Štědrým dnem, který byl nakonec zmenšen na vzdálenost asi 500 metrů. Jo, takže tamto procesí mělo být mnohem delší, ta trasa měla být mnohem delší, no každopádně teda to prošlo, bylo to tedy těch 500 metrů přibližně, tedy samozřejmě. Levice, která se k dnešní demonstraci přidala, tedy k té demonstraci toho 23. prosince, zde cituji z článku toho autora, kterého jsem vám citovala na začátku. Levice, která se k demonstraci přidala, si to zřejmě neuvědomuje. Mám zde citaci jednoho oznámení neboli prohlášení bývalé kandidátky na starostku podporovanou hnutím pěti hvězd a demokratickou stranou, a tak tomu řekla: Levice pro Monfalcone bude demonstrovat vedle občanů cizího původu po boku těch, kteří bojují za práva. Takže toto bylo prohlášení naprosto nekomentovatelné, řekněme takto, a dále řekla: k islámskému protestu se v předvečer Vánoc připojila také demokratická strana a Sdružení národních partizánů. Odborový svaz FLC-CGEL vyzývá všechny zaměstnance školy, aby se podíleli na tom, aby naše ústava žila, abychom budovali občanskou, demokratickou a podporující a mírovou společnost. Společnost, nevím, jakým způsobem to chce tedy, nebo jakým způsobem si to představuje, co by mírovou. To vidíme na různých věcech, které oni vyžadují, čehož se dožadují, a nerespektují vlastně vůbec práva a nařízení této země. V tomto případě samozřejmě se jedná o Itálii. Cituji dále z toho článku: je ostudné, že žádná prominentní osobnost v islámské komunitě neodsoutila masakr Hamásu ze 7. října bez kdyby a nebo ale. Naopak po invazi do Gázy se v centru Monfalcone objevilo kolem stovky islámské i neislámské mládeže, kteří křičeli Allah Akbar, tedy Bůh je veliký. A kteří křičeli hesla v italštině: Izrael, jdi do. A to si musíte domyslet, protože to zde je označeno třema tečkama. A mnohem drsnější ještě výrazy v jejich jazyce. Levicoví extremisté mávali kolem katedrály rudýma palestinskýma vlajkama. Prezident Svazu islámských společenství v Itálii Yassin Lafram bude také dnes řečnit, i když je pro něj obtížné výslovně odsoudit Hamas. Takže to psal samozřejmě Biloslavo toho 23. prosince před tím večerem, kdy se měla konat ta manifestace.
Na webu Svazu islámských komunit v Itálii si můžete přečíst pouze výzvy pro Gázu v tomto smyslu. Izrael se stáhne a ukončí genocidu palestinského lidu. Takže to je výzva, která je na tom webu Svazu islámských komunit v Itálii. No a starostka Čizintová bude na hlavním náměstí v Monfalcone u Betlému si vyměňovat vánoční pozdravy s občany a bude nabízet plátek panetone, tedy obdobě italské vánočky, takže to také bylo napsáno přesně několik hodin před začátkem té manifestace. No a starostka tvrdí, že rozhodnutí islamistů protestovat v předvečer Vánoc je známkou prepotence, arogance a vzdoru a kritizuje podporu celé levicové opozice, která vždy zavírá oči před útlakem místní islamské skupiny vůči ženám a když vládla městu, sdílela pravidla urbanismu, která brání fungování těchto islámských center. Takže tam opravdu vždy ta italská levice proimigrantská musí být vždycky proti. I když spousta třeba zákonů, když oni byli u žezla, tak samozřejmě podporovali. Takže to je prostě ta italská proimigrantská scéna. Celá kompletní levice. No ale řekneme si ještě něco o těch betlémcích, o jesličkách, takhle na ty Vánoce italský, co se dál dělo. Tak například Don Vitalino postavil v Avelínu místo tradičních sošek Panny Marie a svatého Josefa čekajících na Ježíška Betlém se dvěma matkami. Cíl? Jaký byl cíl? Inkluzivnější oslava, vysvětlil farář. Rozhodnutí, které vyvolalo mnoho diskuzí nejen v katolickém kontextu a které je ideologicky spárováno s vánočními písněmi, v nichž učitelé v provincii Padova považovali za vhodné nahradit slovo Ježíš za slovo kukačka, aby neuráželi nekřesťanské studenty, zatímco v Livornu samotné Vánoce byly nahrazeny názvem Zimní festival. Takže děti ve škole v provincii Padova měly zpívat vánoční písničku o Ježíškovi bez Ježíška. Tato událost rezonuje ještě dnes. Myslím si, že je to velice důležité o tom mluvit a nějakým způsobem diskutovat o tom, že to byl opravdu velice nerozvážný, neskutečně odporný akt těch učitelů nebo učitelek. Píše se o tom i včera jsem o tom četla. Kukačka místo Ježíška ve vánoční hře. Útok starosty. Učitelé, kteří odebrali Ježíška, si nezaslouží zastávat místo na naší škole. Takže v tomto já opravdu jsem s ním. Já si myslím, že toto je velice nebezpečné, když se poklonkuje cizím realitám, které se nám nějakým způsobem, často nelegálním, dostávají na naše území, do našich realit a do našich končin a snaží se tam vlastně přinášet to, z čeho oni vlastně nebo od čeho oni utíkají. Takže tady je další článek, který se věnuje škole, je to z webu, který se věnuje vyloženě škole jako takové. A tam se o tom dál píše. Rozhodnutí školy v provincii Padova vyřadit z vánoční hry termín Ježíš vyvolalo bouřlivé kontroverze. Tento krok, jehož cílem je neurážet děti jiného vyznání, označil Alberto Villanova, vedoucí skupiny Lega Liga Veneta v regionální radě, za velmi vážný a nepřijatelný. Podle Villanovy tato volba představuje urážku italských tradic a kultury. Zdůrazňuje, že Ježíš a jeho učení jsou symboly míru a úcty, nikoli násilí a nebo války. Starosta z městečka Cadonege, Marco Schizzaro, se vyjádřil ještě kritičtěji.
Starosta zpochybnil vzdělávací kapacitu zúčastněných učitelů s tím, že vyřazení Ježíška z představení není jen otázkou víry, ale také právě úcty k italské historii a tradicím, a tak to vidím i já. Schizzaro věří, že toto rozhodnutí nepodporuje integraci, ale naopak vede k nihilismu a kulturnímu sploštění. Ano, a opravdu tady Schizzaro se vyjádřil velice jasně. Problém, který vznesli Villanova a Schizzaro, přesahuje pouhé rozhodnutí školy. Tato debata vyzývá k hlubokému zamyšlení nad schopností vyvážit respekt k rozmanitosti a zachování tradic, potřeba konstruktivního dialogu, který umožní posílení kulturní identity bez poškození citlivosti různých menšin. To je evidentní. No a když tady mluvíme tedy o těch jesličkách a o těch napadaných tradicích, tak ono v té levici opravdu někdy jsou ty kroky tak strašně radikální, úplně nesmyslné s tou jejich inkluzivitou, že i někteří jejich představitelé, neboli členové či sympatizanti, to sami nedokáží strávit. A to se samozřejmě stalo. Proč o tom mluvím? Plus Evropa. To je jedna italská strana, už teda hodně malá. Píše se, to je tam znaménko plus a Evropa. A jak ten název naznačuje, tak je to samozřejmě strana, která je proevropská a které se líbí ta Evropská unie taková, jaká je, a ještě by to všechno zhoršili. Velice inkluzivní. Dokonce je to teda strana, kde jsou dva takový nejvíce rezonující italský politici, Riccardo Maggi a Emma Bonino. Ta politička, ta Emma Bonino, ta je už ve velmi pokročilém věku, kdy si myslím, že člověk právě v tom jejím věku by měl být rozumný, který nasbíral hodně zkušeností, ale to u této paní neplatí. Naopak, když si vzpomenu, jak stála na petičních stáncích této strany plus Evropa a rozdávali tam dokonce i Mariánku, jo, protože samozřejmě oni jsou proto všechno moderní, že teda drogy jako všude by měly být dostupný a tak dále, Green Deal a všichni bychom měli pomalu jezdit možná na oslovy, že jo, jako Mohamed a takovýhle věci. No tak jenom abyste věděli, o jakou stranu se jedná. Takže co se týče této strany plus Evropa, inkluzivní plus Evropa, udělala vánoční reklamu, která vyvolává velkou diskuzi. No a jedna právě z jejich členek, která se jmenuje Anita Likmeta, oznámila svůj záměr opustit tuto partu právě Riccarda Maggiho a Emmy Bonino. Po Betlému se dvěma Madonami v Avelínu, o kterém jsme tedy mluvili, se i levice cítila povinna oslavit hrdost a práva LGBTQ rozhodně odvážnou kampaní. Vánoční přání pod heslem Krása tradice v tom, že se mohou měnit. A zde už i ti nejkonzervativnější, těm jistě běhal mráz po zádech. No a jsou to, tato reklama se skupuje takové čtyři momentky. Narození páně se dvěma Josefy, jeden se dvěma Mariemi, jeden s Marií svobodnou matkou spolu s Jezulátkem, samozřejmě oba dva jsou tmavé barvy, no a pak je tam ještě Josef a Marie a tmavé Jezulátko. Takže celá škála inkluzivity, zkrátka, i když se některé menšiny samozřejmě mohou právem cítit vyloučeny, no, protože víte, že přece v tom LGBTQ satanistickém spolku, řeknu to, protože mají ve svých řadách právě i satanisty a dokonce i pedofily. Takže v tomto spolku prostě je spousta jakoby vymyšlených teda pohlaví, no tak samozřejmě třeba ještě nějakých dalších 20-30 jejich pseudopohlaví, jakoby si mohli nárokovat taky jesličky, že jo?
v nějakých jiných barvách, anebo jinak odění a tak dále. No, takže to jenom pro, řekněme, odlehčení. Úplně nejvíce tedy to rozhořilo tu Likmetu, tu mladou italskou podnikatelku, narozenou v Albánii teda, která je nejenom teda členkou plus Evropa, ale byla také tedy neúspěšnou kandidátkou této strany v posledních politických volbách, tedy v září 2022. No a ona napsala na své stránky na sociálních sítích toto. Pokud plus Evropa myslí na obranu diverzity pokryteckým přikyvováním tradici, to píše tady ta Anita, nejsem k dispozici pro roli lesbické Madony. S Bohem plus Evropa a šťastnou neasistovanou sebevraždu. Takže toto je teda jedna, která členka, které, na kterou už to bylo moc, takže aspoň takto. Nicméně těch případů a různých šíleností, těch bylo spousta a je spousta, a nejenom samozřejmě v Itálii. Bohužel ani v České republice se nevyhneme dobroláskařství, abych se vyjádřila slušně, a různým takovým těm manifestacím opravdu, jak bych to řekla, nemocného rozumu, protože to opravdu není normální. Takže toto by bylo asi k tomu každoročnímu skandálnímu chování, jak tedy jistých přistěhovalců, ale i autochtonních hlupáků a zaprodanců, kteří napomáhají k tomu, aby naše společnost co nejrychleji klesala a rozbíjela se, ztrácela tradice a způsob života, na který jsme zvyklí. Takže toto bylo takové to varování, jak ji říkám, každý rok to vidíme, čteme o tom a stupňuje se to. Ty útoky a vandalismus. Co myslíte? O čem si budeme povídat příští rok? Bude toho ještě více? Já si myslím, že ano. Ale možná bychom také mohli být jednou všichni trošku zajedno, když už tedy i z těch nejradikálnějších italských levicových stran sem tam někdo odstoupí, protože už i na ten jejich titanovej žaludek je to přes příliš.